Dámy a pánové, naším dalším hostem je Beata Kaňoková. Beata Kaňoková, kdybyste to náhodou nevěděli, je česká herečka, která hraje čím dál víc, čím dál lépe. No. Ale jo, hrajete hodně jo, teď. No. Jo, to, ale nevím, jestli to lépe. To asi. Musíte dělat, že jo, tak protože dělám, to je tak. Jako... Čím dál lepší. No ne, tak nedělejte takový to, já nevím, já to... To je ta česká verze pokory, to je nesnesitelný. Máte pravdu. No, když tak vám to jde, tak se z toho radujte. Podívejte na něj, no, na Janka. Musíte se z toho radovat, že se vám daří a hotovo. A teď jsem koukal, že jste měla úspěšný období, kromě hraní v divadle, že jo? Já jsem koukal, že tam hrajete velký role v městských, že jo? No, docela jo. Ne docela, vy hrajete velký role. Hraju velký role, no. No. Přestanu s tou pokorou. Ano, hraju velký role, fakt krásný. No krásný, já jsem koukal, hrajete tu Salingerovou, že jo? Jo. Honzlovou. Mm. No, no. Ano, to je nádherná. To může být docela těžký. No, je to docela těžký, no. Když jsem to přečetla poprvé tu knížku, tak jsem si říkala, že to určitě nemůžu dělat. A teď jste byla na festivalech, jste se úplně rozvířila, že jo? Já jsem to rozjela. Byla jste v Benátkách. V Benátkách jsme byli na festivale, ano, měli jsme tam premiéru filmu Běžná selhání. No, prosím vás, Běžná selhání, to je o čem? Tak jo, tak... Zhruba, ne. Mám se do toho pouštět. Ne, to neznamená, že vy začnete od titulku přeříkávat ten film, ale... vy máte dva filmy, jste měla letos. Ano, ano. Běžná selhání a Hranice lásky. A jeden je Polyamorie, ne? To je Hranice lásky. No, tak to mě zajímá. tak dobře, tak to není ten, co byl v Benátkách, každopádně. Ne, mě to zajímá jako problematika. Jo, tak pojďme. Jaký na to máte názor? Tak, Polyamorie, tak ono je to takový jeden aspekt v tom filmu, to není celý. Ne, já nemyslím polyamorie v tom filmu, já myslím tak globálně jako obecně. Fenomén. Jako, polyamorie jako fenomén. Jestli se to, no ne, tak máte pocit, že to chytne? že to je jako nakažlivý. Ne, nakažlivý. No, to samozřejmě tam je jeden z důležitých aspektů, ale myslím, jestli se to bude jako šířit, takže se to stane společenským standardem. Ne, to nevím. Já si myslím, že ne, že to je prostě jenom pro někoho asi. Pro mě to teda taky není, já bych to asi nedokázala. Ale já jim přeju všem hrozně moc štěstí, no to jako všichni, co to provozujou. Ne, to všichni všem přejeme, jen to nejlepší, ale ne, ale tak je to zajímavý, protože si myslím, že to získává takovou jaksi pevnost a platformu, jako něco, co prostě tak je a hotovo a ono to vychází z určitých jaksi přirozených příčin, že člověk není monogamní vlastně, že jo? Asi to ne. My jsme odtrpěli jenom, že se dělalo, že to je přirozený, ale není. A já lidi nevím. Se vracejí vlastně jaksi ke své přirozenosti formou polyamorie taky. Tak je to možný, je to možný. Já nevím, já to teda nedělám, zatím uvidím. Třeba to chytnu a budu to taky provozovat. Myslím vás, vy o tom mluvíte jako o nějaký prasárně. Já to nedělám. Já si to tak představuju, že to je prasárna. Snad něco. Ono to není prasárna, jo? No to rozhodně ne. Ne, tak no, ono je to tak je tam amorie, amor. Jo, jasně. Láska. Ano. Mno, polyamory, láska mezi vícero, jako, no. A, takový... tak to já taky mám lásku k vícero lidem, akorát asi ne takovou no ne, otevřenou. Tak je vidět, že jste od toho dost odtažitá, jako zatím, no. A vy teda máte tradiční vztahy. Měla jste takový na Facebooku rozlítostněný příspěvek, jsem koukal po létě. Ohledně vztahu? Ne, vztahu. Jo, taky, to se týkalo, no, to je pravda. Měla jsem to tak. Psala jste, že jste myslela, že to léto bude laskavější. To jsem si myslela. No, já a nebylo. To jsou oblíbený pojmy, pokora a laskavost, to je hodně často. To je taky moderní, stejně jako ta polyamorie. To patří k polyamorii, pokora a laskavost v polyamorii. No, to tam musí být, jinak nevím, jak byste to vykázali. Proč jste byla taková jako si trošku melancholická? Tak měla jsem takový blbý období v životě. No, takový, můžu říct něco? Můžu říct prdele? No, už jsem to řekla, tak je to asi jedno. Jo, takový to skočila rovnou teda. To víte, já se tady snažím hledat ty slova, prasně.
Tak já jdu prostě normálně na fér a je tak, jak to je. No tak bylo, nebylo to úplně hezký, takže jsem tak... A jako... hezký jako vztahově asi, jo? Taky. No ne, to jsem z toho tak vyrozuměl. No tak ono to, že jo. Ty chytří to vyrozuměli, ti ne tak inteligentní si myslí, že se to týká něčeho jiného. Něčeho jiného, jo, že se vám rozbilo auto jako nebo co. No třeba, no. Třeba. Ne, ale tak druhá pravda je, že já vlastně o tom vždycky přemýšlím, když čtu ty příspěvky, že se tam lidi tak svěřej. No, tak ono je to taková forma asi terapie taky. Taky, že jo. Stejně jako s tím kopáním. No, to jsem chtěl doporučit ty jámy. No, a tak to nepomohlo, takže jsem se tak otevřela světu. Ne, tak ono je to zvláštní, samozřejmě, tak jako to je každýho gusto, ale tam lidi se ptají, jaký si mají vzít oblečení. Co říkáte tomuhle, tam píše, a je vyfocená v saku. Mám si to vzít večer a teď čeká, že jí jako odpoví ta sociální síť. To se mi teda dneska stalo, jo. To je tam taky psala? Ne, to ne, ale asi tak 3 hodiny jsem strávila tím, že jsem vytáhla všechno ze skříně a řešila jsem, co si dneska vezmu na sebe a volala jsem svý kámošce, která to musela všechno se mnou trpět, chuda. No to chápu, že voláte kámošce. Vy jste 3 hodiny hledala, to mě vidět, že máte hodně oblečení. No, hodně. A fakt nekecám, trvalo to asi 3 hodiny, byla jsem úplně zoufala. Pak jsem usla z toho. Já jsem tak vyčerpaná, že jsem musela. Tohle je zajímavý, že my na sebe hodíme hadry a jdeme, ne? No, to máte jednoduchý. A tohle je dobrý. Děkuju. Tohle stálo to za to, ty 3 hodiny. On je takový podlízavej trošku. Ne, to je laskavý člověk, děkuju. Pokora a laskavost. Je tak, ano, to je dobrý, no ne, tak to je výborný. Máte to nádherně oblečená. Děkuju, vy jste taky krásný, a vy taky teda. No, jsme všichni krásně, pokorně, laskavě oblečeni. No, ale vy jste přitom od někud ze severu, že jo? Ze severu Moravy. Ze severu Moravy? Tak. No. Tak to je taky takový sever. No, Moravy. Taky Potolomouce nebo? Ne, já jsem se narodila v Krnově. V Krnově, jo. Pak jsem se ve 3 letech, teda já jsem se nepřestěhovala sama, ale rodiče nás přestěhovali. To už Ester jela první závody. Já jsem se jenom stěhovala na vesnici. My jsme se pak přestěhovali na vesnici, která se jmenuje Uválno. Uválno. No, a potom, když se naši rozvedli, tak jsme se přestěhovali do Opavy. Do Opavy, jo. Tak to a všecko furt tak na trase směr Ostrava. A pak jste teda dělala zkoušky na... Ne, vy jste dělala něco předtím jinýho, že? Já jsem to dělala strašně moc. Co jste dělala? Když jsem šla na Damu. Já jsem studovala kulturní dramaturgii se zaměřením na divadlo. Ano. Bylo na Slezské univerzitě v Opavě. No to je ale hezký. Je. Pak jsem odjela do Prahy, kde jsem žila u svých kamarádek, který tady teď. A žila jsem u nich na pokoji, na takovém bytě, kde no, prostě... To je nutný být v bytě, jako... No každopádně, já jsem si tam vzala jenom matraci a tu matraci jsem si také položila do prostřed pokoje a tam jsem spala asi 2 měsíce. No, tak jste byla jedna z mála, kdo přijela s matrací. Tam ty ostatní přijeli bez, že jo? No, tak to bylo nádherný období. No tak to je takový to... Každou otázku se ohromně rozesmě. No protože si vždycky vzpomenu a vybavím si ty věci všechny. No ne, tak já jsem byla... to bylo takový to období, který si projde podle mě každý tý 20, kdy... Možná vy ne, vy jste možná věděl hned. Tak vy jste věděl, co chcete dělat, já ne. Já v tomhle období, to jsem byl furt knihovně, no. Ale... No ne, já jsem prostě se hledala strašně. A tak hledala jste hledáte, se. Tak děláte strašný blbiny, no. Aha. A tak ono je to dobrý a dneska to vlastně pro vás může být ještě naopak výhoda, že máte nějakou jinou zkušenost než jenom tu školu. To jsem si právě říkala, když jsem šla na Damu a říkala jsem si, tak já mám ty zkušenosti, které ty 18 let. No, to je pravda, ale... No, oni mi to pak taky říkali na Damu. No, ono se to většinou projeví pak pozitivně, ale vy jste pak po Damu šla někam do divadla, do angažmá? To jsem šla do Jihočeského divadla. Aha. A no, tam jsem byla ale jenom rok, ale bylo to krásný. To bylo taky takový hezký období. A po roce jste šla do Prahy, jo? To vás rozesmává, že jste šla do Prahy? Ne, já jsem myslela, že řeknete něco. Děláme takový pokus, já se vás na cokoliv zeptám, vy se tomu nezasmějete, jo? Zkusíme dobře. To. Tak jo. Já se na cokoliv zeptám a vy se tomu nezasmějete. Okay. Co teď zkoušíte? Nic. Vůbec nic. Tak to je... To... Ale teď se zasmál vy. Já můžu. Já jsem řekl, že vy se nebudete smát. No nic, neskouším. Mám volno. A tak teď se udělala 2 filmy, tak to
se dá očekávat, že se to projeví na té kariéře, protože vás tam zase uvidí jiný režiséři, znáte to. A právě, že ne ještě. Mně se to ještě nestalo, já jsem ještě neměla žádný filmy, tak teďko... Tohle jsou první dva takový, jo. Uvidím, co se stane, no. Zatím nic. Tohle jsou první dva, to jsem nevěděl. No, tak mě to všecko, tak jako já to mám všechno se zpožděním. Tu Damu mám se zpožděním, tak tu kariéru teda filmovou mám se zpožděním trošku. No to nevadí, no tak... Ne, mě to vůbec nevadí. Lepší pozdě než nikdy. Právě. No zase se rozesmál. A tak buďte rádi, bych tady seděla, dělala nic. Ne, to ne. Ono když se smějete, ne, tam je problém, když se smějete všemu, tak člověk si říká, tak ono, to je bezcenný se snažit, protože se směje všemu. Takže jako je to velmi vděčný a pak si člověk říká, ale to se asi směje i každému, že jo, takže... Ono ne, to jako, ne, ono je to taková inflace potom. Každému se nesměju. Ale... je tam zajímavý, že se dokážete pobavit tak sama. Dokážu, no. A to i doma třeba, když jste sama doma? Jo. Opravdu? No. Si rozříznete jabko a... Ne, to ne, ale umím se zasmát sama sobě, když se mi třeba něco nevede. Ne, to jo, to chápu, ale jestli se takhle jako hlasitě třeba rozesmějete sobě. Jo. Jo. Jo, jo, jo. Takže vy třeba jste sama doma a ozývá se smích od vás? No, tak stalo se mi, že jsem třeba úplně nějak šla a fakt byla to moje chyba a strašně jsem s sebou práskla na zem, ale tak pitomně, že jsem se u toho ještě bouchla do hlavy a to mě strašně rozesmálo, protože jsem říkala, kdyby mě u toho někdo viděl. Čítaj, kde se vám to stalo? Kde? No doma. Doma, čili vy doma jste šla, zakopla jste, no, a nebyla jsem spadla ani jste na zem a pak už jste se jenom smála. No ty situaci celý, protože jsem to jako viděla zvenku. Ano, stalo se vám něco? Ne, právě, že, no jako bolelo to. Bolelo to. Bolelo, a právě i ta bolest mi přišla vtipná. Taky legrace. No. Tak s tím budete muset někam zajít asi časem. Beata Kaňoková.